Dámy a pánové, naším dalším hostem je Maxim Kryžanovský. Pan Maxim Kryžanovský má firmu, nebo webovou firmu, jak to říct nejlíp? Projekt. Webový projekt, který se jmenuje Manitu, že jo? Přesně tak. A vlastně se specializuje na to, já to tady mám takhle pro svoji informaci, on se specializuje na to vlastně, že vy poskytujete, dá se říct, jakýkoliv služby do 200 korun. Jsou to služby přesně za 200 korun. Za 200 korun. A neposkytujeme je my, ale uživatelé toho portálu. Uživatelé portálu nabízejí svoje služby, které odhadnou na těch 200 korun. Přesně tak. A jsou to, když se na to podívám, skutečně služby všeho druhu. Velmi zajímavé. A je tam, třeba děláte vy taky nějakou službu? Já tam třeba nabízím sílu pozitivního myšlení. Sílu pozitivního myšlení. Za 200 to je takový přišťouchnutí. Jenom lehce, lehce. A pardon, já to tady vidím, to je domů, dárky, domácí ruční práce, cestování. Je tam toho spousta. Jo, to jsem si tady vygooglil, tadyhle napíšu, třeba tady je, koukám, čili tady je, napíšu básničku na zadané téma či slova, napíšu sloh, žádost, reklamace, poděkování, osobní horoskop, čili vlastně to je neomezený. A vy teda děláte to pozitivní myšlení. S tím, že kdybych třeba si to teda objednal, dejme tomu, a řekl bych, že bych chtěl tenhle ten pozitivní šťouchanec, tak si určím jako hodinu, nebo jak je to? No jasně, to si objednala třeba moje kamarádka, která je zrovna tady dneska přítomná, a to si objednala na zkoušku, když dělala bakalářky. Čili ona tak řekne, v 10 bych to potřebovala. Přesně tak. A po dobu, po určitou dobu prostě hodinu není pozitivně. Potřebu. A teďko, a vy jste kde? No já jsem kdekoliv, kde zrovna jsem, jako fyzicky. Čili vy jste kdekoliv a v 10 začnete na ní pozitivně myslet. Tak. Není třeba, abych tam byl vedle ní, jako zrovna. No ne, ale vy na ní pozitivně myslíte a to je vlastně to, co ona si objednala, když... Tak. No tak, když myslí, že jo. No a... Prosím vás, tady je třeba buzení taky. Je tam i osobní budík. Osobní budík, osobní jo. Budík. Je to, jak to probíhá? Že si, pokud si to někdo objedná, no tak si oni... řekne, že pokud třeba, já nevím, letí někam a potřebuje se probudit, tam je problém. No, chápu. Tak napíše svoje telefonní číslo, v kolik hodin to má být. No. A přesně v ten okamžik ten člověk mu zavolá a po určitou dobu na něj mluví. A kdybych chtěl třeba, že vy mě budete budit? No, tohle je zrovna moje službička, takže to bych vás budil. A když vám řeknu ve 4, nehrozí, že zavoláte v 6, že už jste tam teda? Ne. Zavolám ve 4. A počkejte, no ale dobře, můžu si tam volit nějakou formu toho buzení, nebo co? Přesně tak, můžete buď jako, v podstatě záleží na vás, no? Jakým způsobem... Chci vzbudit. Chcete vzbudit, jestli mám říct jako jemně, Jeníčku, vzbuď se... Ještě sakra čas, jako, a nebo třeba i nějak trošku... Tohle dosměr, nebyl špatný nápad, protože to neznám vůbec, ale... Si můžete dát budíka, ne? Paní Meda říká, že může dát budíka, no... Není to tak zábavný. Není to tak zábavný. On vám zavolá tady, pan Kryžanovský, osobně. A bude vás budit, jak si objedná. A v tom je právě to kouzlo. Pro koho? Pro vás? No pro něj 200 je tam to kouzlo. Přesně tak. Ale dobře, a kdybych já řekl, ne, ale já chci jako hodně miloučce. No, co za sebe vymáčknu, tak to dostanete, no, nic toho nebude. No tak já vám to pak dám v šatně, můžem si to zkusit. Ne takový jako nástín, ne, že byste mě, a co třeba, když jako nebudu brát telefon? Tak to je váš problém. Já si nic neudělám, tak... No budík... dobře, ale mně stačí to, až to zazvoní a pak už... Ale dejme tomu, že... Jako, že mi to no, že mi stačí, že zazvoní, no. To, tak já to několikrát zkusím třeba. No a kdybych chtěl jako tohleto hodně jako... takový něžný.
Teď nevím, jak to myslíte. No něžný probuzení. Jako... Jak by to vypadalo? No jestli byste mě... No tak já, představte si, že si to objednávám. No tak já přece si neobjednám něžný buzení, když to nebudete umět. No vy to ale nevíte, jestli to umím. No to chci vidět, ne? No, já bych chtěl vidět, jestli to umíte, jestli si to mám objednat. No protože... už jsem to říkal, tak zavolám a řeknu, Jeníčku, sakra, ne, ale... čas, jako je potřeba vstávat. No. Frčíme. Frčíme? A já si leknu, ty jdeš taky. Jak jste na to přišel? No tak na tohle jsem nepřišel já, ale můj kamarád a v podstatě generátor myšlenek a nápadů v naší firmě. Kolik z toho vyděláváte? Opravdu. Kolik má to nosit? No, taková nevynáší. Poměrně ostrá zatím. Otázka. Vynáší? Zatím to moc nevynáší. Jo, nevynáší. No já se nedivím. Máte smůlu, že jste přišel zrovna, když je tady paní Meda, no. Tak já jsem zrovna... Který Čech by letěl domů, že to bude napodobovat. A já jsem zrovna jako pan Pospíšil a jsem optimista, takže jo. Já doufám, že to bude v pořádku. Čili to vaše buzení taky není moc zájem? Ne, moc ne. Ne. No tak kolik máte tak budíků? Teď to bude třeba takový zajímavější. Teďko. Aha. No a my jsme zkusili něžný, a kdybych chtěl ostrý. Ostrý, na dvě doby buzení. To tě je otázka. No, ostrý buzení. No, zbuď se, Hergot, už tě to odletělo. Já, počkejte, pane, no to ne, vy jste takový jako křehkej pořád. Jo. Musí být ostrý za prvé, za druhé, já nikam neletím. Jde jenom o to, abych vstal. Okay. Super. Jo, protože to byste mě ještě zblbnul, že bych si mohl myslet, že mám letět. Dohodněme se, že jde jenom o to, abych vstal, ale chci brutál. Tohle to je legrace. Já myslím, že teď to asi ani nepůjde. No jak je to ostrý buzení třeba? No ostrý buzení. No. Ta se no, paní Meda přesně. My máme rádi ostrý. No ne, jaký třeba je, no. Jaký? No. Jak zavoláte a co řeknete? No to se ptá. Když je to váš sísem, tak to musíte vědět, ne? No, moc si nemůže vzpomenout, jak je ostrý, no. Já to vůbec nerozumím. Tak pane Maxime, tak ostrý buzení. Tak moc ostrý nebejvám, takže... Ne, tak. No tak jak třeba? Já tomu vůbec nerozumím. Ne? Co třeba řeknete? Zavoláte a řeknete. No tak pane Križanovský, ostře. Proč tak přemýšlíte? My tady nemáme na to celou noc. Ježišmarja, to je super. Tak trošku ostře. Já myslím, že... No rozjeďte to trošku. Dneska to nebudeme zkoušet. No promiňte, tak, no, co, tak to, to, co to je, no tak to je. Ale my chceme ostrý buzení, máte tady dva zájemce a vy nejste schopni udělat nabídku. Asi ne. No ostře. No tak děláte špatný kšefty teda. No. Takže pak by to postrádalo tu autenticitu. Vemte to, že to je jako telefon. A zkuste to ostře. Ostře. To vám pomůže, jako... Já myslím, že ne, děkuju. Já vám udělám ne, zvonek. Ne, fakt ne. Já vám udělám zvonek. Jo. No, vemte to. Vemte si tohle. Stejně to pak dostanete. Já si vezmu tohle. Zazvoňte, jako... Tak jo, tak volám, no. Ne, já zazvoním sám. Já udělám i to, že jsem to vzal. Crrr, no co je? No už je na čase vstávat, dělej. Co je, koloušku? To ne, to musí nejít. Tak já si objednám službičku toho člověka, co tam nabízí, že... Ne, tak dejte si vy mě ostrou, jo? Jo? Prosím? Já vám dám ostrou. Jo? Udělejte zvonění a... Drrrr. Križanovský v Nespereku! Já jsem probuzený, jo. Tak byste si mohl jako musel dobře vydělat. No, jako ale za 5 kilo tohle, jo? Maxim Križanovský!
Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek, nebo na YouTube, a pokud se budete dívat, bude to hodně prima.